dalšího videa. Dnes je to speciálně video z World of Tanks. A je to takový zajímavý, že zase po dlouhé době vydávám videa. Ale je to z důvodu, že teď jsem nestíhal vydávat. A tak jsem se do toho pustil teď. Za dnešek natočím asi 2 videa a budou pro vás postupně na kanále vycházet. První vyjde příští týden, to bude, já vám nebudu spojovat, co to bude, ale první vyjde příští týden a další vyjde zase po příští týden. Jo, takže doufám, že se těšíte. A dneska, co je video z World of Tanks, a mám tady Fizzy Drink Colu. Sice mě nezasponzorovali, ale jako ochutnávka dobrý. Takže vím, že to pro vás byla úplně zbytečná konstatace, ale nevadí. Jdeme na to, zahrajeme si bitvu. Tak. Middle. Tak tuhle mapu přesně nemáme. Přesně tuhle mapu. To je mnou nejméně milovaná mapa. Omlouvám se za když tak zhoršenou kvalitu zvuku. Zvuku. Že jsem teď dlouho nenatáčel. Takže teď přesně nevím, jak to mít, abych dobře nahrával zvuk. Mohl bys mi upnout. To úplně nevyšlo, že? Jako já tě mám rád, že jsi můj spolubojovník, jo. Ale jakoby teď mě trochu blokuješ. No to je jen. Já to objedu. Všude je tady. Ještě bych chtěl trefit zem, že je Despro. Prčit. Tak. Odkud? Skvělý dosah. Jeden z našich pásů je poškozen. Super. Skvělý. No, tak já už asi nebudu mít rád, jsem to čekal. Nebude se mi vůbec slychat, to je skvělý. To je fajn. Dobrý, to byla první hra, no. A já vím, že je to teď trochu copyright na gamera, jo. Ale gamer hraje World of Tanks, já hraju World of Tanks Blitz, to je rozdíl. Vrcholový zvuk. Dobře, byla to první hra, může se stát. Teď budu v mínusu, že? To bylo hodně v mínusu. Jsem čekal. Nevadí. Takže. Tank máme dobrý. No za chvíli budeme mít tenhle. Tak si musíme našetřit 2 miliony. Nevadí. Dáme si druhou bitvu. Tentokrát už to bude lepší. Ne, nebude. Je to v háji. Tuhle mapu, protože když hrajeme na 7, tak je to i ten kopec, to je dohromady. Níž já hraju 5 na 5. Takže to je buď jenom kopec, nebo tady jenom město. Ani jedno nemám dát.
Takže jako to je problém. A Pantera. Pan se vláčel přijet. Tak jdem tam. Takže. Pit. Oh. Joj, stahuju se. Tak to je problém. Páč. To se mi líbí. Tak, zautoč se na něj, zbavte se ho. Tak, se vystrčíme čumák. Joj. A jeď. Tak dobrý, tak za chvíli bude odsoupeření. Aha. Bacha, hochu. To já nechci nic říkat, jo, ale nechal si ho přímo u základny. Takže je to velmi dobrý plán. Jak to? Nice, díky. Máme poškozený pás. No, to je to poslední, co mě teď zajímá. Takže musím zhlednout. Pane bože. Každopádně plánuju i streamy na Twitchi. Ne. To ne. Plánuji streamovat na Twitchi. Doufám, že tam budete chodit se koukat. Těžký zásah. No pojď, ukaž se. Hledáme odsud tenhle tank to koupil. Respektuj. Tak schválně, pojďte hoši, ukažte se. No, tak to je háj. Nice, dobrá taktika. Hezky. Tak to neváš, hoši. Nice. Jsem říkal, že teď už to bude lepší. Možná si dáme trochu gambu. Maličko gambu, jo. Hoši. Tak, nejdřív si otevřeme bednu. Já feedet nemůžu. Tak schválně, jo. To mi spadne. Nevadí, hodí se. Tak schválně. Poslední gamba. Nevadí. Tak nevadí. Takže. Nainstalovat. Ještě bych přál na stříbrný nějaký, ale co teď nevadí. Nevadí. Ještě jednu gambu dáme. Prosím, bednu. Jo! Nice! Otevřít. No, tak to už není tak nice. Dobře, beru zpět. Nevadí.
Tak. Dobrý, takže dáme ještě bitvu. Za co, bože, za co? To jsou ty mapy, které mám nejméně rád prostě. Dobře, tohle bude poslední bitva. A jo. Typ 61. Nice, hezky, dostal. Taky dá zkusím. Skvělý zásah. No dosud o mě očividně nevěděl. Poškodili jsme jejich pancíř. Práško, tak ty jsi dostal. Leve, ne. To je nedobytná pevnost. Ajaj. To dá dobrý. Já potřebuji mít, ale nepotřebuji. On mě měl nemusel. Potřebuji mít jeho nemusel. Tak. Dobře. Jsme tam měli kliknutí. Co tam zkusit? Jo. Vyjou u mě. Nevadí. To dopadne dobře. Teď, schovám. Není dobrý. To není ani trošku dobrý. Stáhnout. Až díky. Běháme. Zmetek. Dobře, dělej, spravte to. Je spravený. Akce může pokračovat. Odrazila se. Tam mám dělej na stranu. Už dlouho nevydrží. Jak to, že on mě může zasáhnout a já ho ne? Do prčic. Kamo, jak? Řekni mi jak. To není možný tohle. Tak schválně, jdem spektaky to ostatní. Live. Hezky mu dal. Může co když jste mu jako jeli na pomoc třeba. Kamo, co máš za přebíjení? Dobře. Tak to je v háji. Oficiálně jsme v háji. Naprosto. Jo, správně. Nemá šanci proti lehkému tanku. Dobře. Tak nic. A si vyzvedneme odměnu. Tak jo. Jenom pro vaši informaci, hrál jsem s tankem T-32. Je to americký tank. A jako je to zajímavý tank. Ještě mám T-29. Takže jo, tady bych to ukončil. Dejte like a odběr a čau.